Ahoj, a teď si dáme prvouku. Dnes to budou hospodářská zvířata a domácí ptáci. Toto téma si procvičíme pomocí písničky Když jsem já sloužil. Dávejte pozor, ať zvládnete závěrečné procvičování. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to. A to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to druhé léto, vysloužil jsem si kachničku za to. A ta kačka pláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to třetí léto, vysloužil jsem si husičku za to. A ta husa chodí bosa a ta kačka bláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to čtvrté léto, vysloužil jsem si pepříka za to. A ten pepř jako pepř a ta husa chodí bosa a ta kačka bláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to páté léto, vysloužil jsem si telátko za to. A to tele hubou mele a ten pepř jako pepř a ta husa chodí bosa a ta kačka bláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to šesté léto, vysloužil jsem si krávičku za to. A ta kráva mléko dává a to tele hubou mele a ten pepř jako pepř a ta husa chodí bosa a ta kačka bláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. A na závěr malé opakování. Čím se živí slepice, kuře a kohout? Už víš? Pro co chováme kašnu? Už víš? Pro co chováme husu? Už víš? Čím se živí prasátka? Už víš? Čím se živí tele? Už víš? Pro co chováme krávu? Už víš? Hospodářská zvířata a domácí ptáky jsme si zopakovali a těšíme se příště. Ahoj!